normálně nikomu. Vůbec nikomu. Ale Pojď! Thank you.
55 a budu takže já 37. Oni jaký do vlce hledali, prosím. Pořád. O, další, doleva. Dopředu. Musí do nohy někdo musí. A ty tam ale hrál už. Na nové. Ten pro Lenny! Už to dává přes celý, ještě tady mu mohl vyvolit sebe.
Já vím, ale tady mu kule se běhnu. Jarda mu přihraje, vole. Pojď
Rovnáme! Rovnáme! To jsou góly, ale!
Končí jenom rovně zpět.
Je to to. Čau. Dobře, dobře, Urbi, to je ono. Lepší, jo? Ten náročník. Rau, Digmaj, dostal asi 100 gólů. Nebo kolik. Dostali prostě úplně ranec gólů. Však odneště mi dostali nějak 19 gólů. To je úplně nuda, vole. Ne, je to vůbec nebaví, ale... Vůbec, oni na to úplně kadí. Klidně je golma, může náska gola. Věřím tomu, že kdyby byl golma do útoku, dal by gola a ztratil by balón, že oni by nesměli dát gola. Kdyby byla právě. Kdyby byla penalta. Kdyby byly tři penalty, tak by to kopil někam do ryci. Pojde si balón! To je ono. Romej, ale Romej, jo, koukáme! Hej, koukáme! Nespadne, pojď! Balón hraj! Myslíš, že hraje góla?
to je šípa, kam. Levá šípa. Kurz, žraj gola, 100. Aspoň tak, čo. Já jsem se ještě otočit druhou půlu. To je otočka za barák. Ty vole. Kdyby byl přesnější. To se proměníme tohle, ty vole. Tohle byla ta tutovka. Dneska Liberec už bude bojovat, protože to prostě. Ty pičo. Albo těžký. No, no, dneska neprohla Teplice. Já nemůžu to vole, tam velký týket, mě na 2,5, 10 zápasů. Už mi dva vychází. No. A zase ten Lukasův typ? Já jsem tam, ne, jsem nekoukal. Víš, co tam má? Ne. Výhra, co tohle má výhra Liverpool. Kurz 4 dohromady. Počkej. To hra s Unitedem. No, tak já mám neprodám Manchester United, když tomu nevíde. No tak ty jsi blázen. To nedávají, protože oni když United prohrávají, tak je chtěli pedorici a oni opět nemají moc obluvě. Takže buď budou bojovat za trenéra, což si Lukas nemyslel, anebo to prostě pustěj a prohrávají. A když prohrávají, tak ten, já nevím, jak se jmenuje, Solskjaer. No, to je příjmení, jak se jmenuje Oli. Jo. Moje výslovnost, ty vole. No, a něco říkal, že prej Roncek, no, že prej to tam velí, jak svině, vole, a... Já jsem dal neprohrál, no, vole. No, já jsem zkusil to, touch, win, za 3 kurz, no. Nevím, já si myslím, že, jako kdyby zabrali, tak Manchester je rozstřílí tento tohle. Ale viděl jsi, jak hráli proti Lille. Kdo? United. Kdo bylo to vole ve formě, kámo, kdyby porazil kohokoliv. To jo, ale dostat doma 5-0. Tak vole 5-0 dali i vole v Lize mistrů. Ty píš. Nevím. 3 kurz má baluje. To má hodnotu. To je za barák. Tyjo, ten Lillard, úplně lucky, já tyjo. Jo, ten Lillard. Já jsem měl 10 bodů, neměl v poločase. Už. A já měl, no, 10 bodů v poločase měl. Tak to je docela málo, ale na to... No právě, oni všichni psali, že tu nedá 16 bodů prostě za druhý poločas. To. A já jsem tam napsal do fora, jakože, nebo do toho chatu, že mám, že jsem si zahrál under, ne? Under 25,5. To byl kolik kurz? A on, tak to máš v pohodě, to ti vyjde, 16 nedá. Nebo, no, jakoby, nebo víc jak 16 nedá. A prostě, já tak doufám, šel jsem spát ráno to... se zbudím, podívám se a oni, že měl 25 a já to si děláš prdel. Obot, no. A já s tím Ovečkinem. Jo. Dal ve 12. góla. A pak dal do prázdný, ne, on dal ve 12. asist a pak dal do prázdný. 1,96 bylo, že bylo mít méně. On tam někdo psal na tu analýzu, že bude mít víc, ne? Já vím, všichni, no. Všichni věřili a já jsem koukal na posledních 5 zápasů a za posledních 5 zápasů měl nejvíc. Já vím. 22 bodů. Já ty vole, to zahraju, že tam méně. To bylo hodně lucky. Nice, Liberec vede už 1-0. Jo? Ani druhá minuta. Teplice, otočka. Ty jsi úplně bídný, kámo, Teplice do druhé ligy. Mám Víra bez remízy Chelsea. Neprohrál United. Neprohrál Leverkusen. Nebyl to náhodou off?
Víra bez remízy Bayern. Asi nebyl. Kam ty dáváš Bayern? Bez remízy. Za 1-12. To má halu. Na to, že to je Bayern. Jo, jo. Víš, jak minule hráli, vole, když hráli Ligu mistrů? Ty jste teď nehráli Ligu mistrů, ale... Torin, pak mám Turin a Sampdoria, měla, vole, over 30 a půl faulů. To je tam padá vždycky Turin a Sampdoria, tam padá raketa. 30 a půl faulů, to je ranec. Ale tam padá hodně, kámo, tam třeba poslední zápas bylo asi 35 faulů. Chtěl jsem dát Barcu, jakoby faulů, tam je, vole, asi více než 25 4 a půl? Nebo, ne. 24 a půl jsem koukal. Není 24 a půl. Je, koukal není, jsem. Víc, podívej se. Asi 25 nebo 26 a půl je. Ne, 24 a půl. Já jsem na to koukal, vole. Dneska jsem na to koukal, dám se fauly. No, buď 24 a půl nebo 25 a půl. A podle mě 24 a půl tam bylo. Ráno, když jsem 25 koukal. 25 a půl. Jo, a to je pořád dobrý. Ahoj. Ahoj. No, a to je pořád dobrý. Že bude mít 26 faulů, no to jo, ale kámo. A oni už nemají toho trenéra Komana, co? Mike? Jo. Myslím, že Mike Komana. Však už ho vyhodili? No už dávno, jak jsem tam psal do skupiny. Common out, jsem psal do skupiny. Oni už, mně se něco říkalo, že prej tam mají Čavy. Ale nevím. Ale poslední zápas měli Komana ještě. Já vím, no. No a nej. No ale to je jedno, já jsem koukal a ono na vzájemní zápasy nepadalo hodně jakoby faulů. A ještě navíc jsem koukal a ten frajer, co to píská, ten má kámo v průměru asi 23 nebo 24 faulů za 5 zápasů. A co jsem koukal, tak Alaves moc nefauluje. I když prohrává to. A Barca hraje doma a Barca taky doma moc neprohrává. Teda nefauluje. Tak jsem to radši vynechal a dal jsem ten Turín. Ono to je 1,75, když bude mít více než 30 a půl zápas. To mi dělává analýzu, ne? Bez tak. Dál, no. A proč mi nejde rozkupit? Nevím. Má víra bez remízy Real. A oni vyhrajou, oni vedou, ne? 1-0. Ale jako to jsem kámo, já jsem ani neviděl, že oni hrají takhle brzo, já jsem si žeral až večer. Jsem nakonec, já jsem myslel, jestli dáme pro nebovi, já jsem měl výhra bez remízy asi za 1-23 kůl. A pak najednou zjistím, že live vidím, že už hrajou, ne? 5. minuta. Tak se podívám, já se stavu a to vidím, že on nehraje Benzema, ne? Když má zraněnou nohu. A já, no tak to vole uvidím, tak snad to vole to dáj. Je to out, hele, že to tam ho dali dole, jo. Já vím, no, já jsem koukal. Tam všichni stojí. A útočí, brá. Kam lík ten naručník?
útočník brání. A obranci stojí. Tak ono máš za 5 minut konec poločas. Ale tak aspoň 3 ještě dáme, ne? Za 5 minut. To je kdyby dali starší hráči proti nějakému úplně slabému týmu. To je skoro jak byla Liga mistrů Bayern proti Barce. No, jsem za ta minuta 8-0. Jo no, ale to skončilo 8-2, ne? Jo jo, a myslím, že Davies nebo někdo z Bayernu si dal vlastňáka a pak neudělal druhý gol. Tady ještě je všichni gól, ale... Je gól, man. Jediná sedmička tady běhá celou dobu. Jo, no, běháš dobrý. No. To hraje za celý tým, kámo. So easy. 2-0. Hej, Dej, víš, jak jsme byli na tom tenisu? Jak jsem ti říkal, jedu s tebou na ten kebab. Tak jsem si vydal fírovku. A týpci z ničeho, že mají zavřeno, ne?
kámo, tak jsem si objednal firovku, takže mi to zamítli, tu objednávku. A takže jsem přišel domů, objednal jsem si pizzu a přijela mi pizza a týpek, druhý kurýr, mě měla volat bába, ne? A prostě, když mi to zavolal, tak jsem neviděl čísla, nevím, můj mobil byl nějaký postižený úplně. To já úplně, tak kurýr mi volal, tak teď to by asi bába mi volala. Čum a já úplně na bábu. Tak to zvednu a já, čau babi. A týpek. A to nebyla bába, ne? A týpek na mě, no to tady firovka, za chvilku jsem u vás. A já, to je asi nějaký omyl, protože já mě psal dáme jídlo, že to je zrušený. Ty úplně. Cípal jsem. Pošli mi na ty páče. Pošli mi na ty páče, klíťo. Kámo, my jsme rozjeli. No. To se stane. To je dobrý? Petrik. Včera jsem se šel do pozorky, byl tam se Spartan. Byl tam, jo? More, to je snad nejhorší gym, vole. Jaký? No, v Neštěnicích. A tak more, nemáš tam lidi, raketu lidí, jak... Tak jako jo, ale nemáš tam moc dobrý stroje. A tak nepotřebuješ. Já potřebuju. Já potřebuji. Že jsi 90% času na pásu nebo tak. To námora. To jo. Jezdíš v pásek, kur, běháš. No, protože já jsem sportovec. To jo, běháš. Jo, já jsem přijel z toho, vole, z toho srazu a oni byli tady. Kámo, to peklou, že z toho pásku. Ta kamera. Prosím tě, já jsem sem přišel, vole, a oni akorát, že tak si to on něco chytil. Let's go. Kámo, tak on už ten golman zdrží od první minuty. Si asi myslel, že to hrajou na 0-0. Kámo, fakt, první minuta střela a týpek tady zdržoval vole půl hodiny, ten golman. Taky nějaká taktika asi nefunguje. Asi ne, no. Kámo, pojď. Už nemůžou. Já zapomínám, kde běhají se na tam. Cože? Bergamo. Tam mě vyhraje buď Neapol nebo AC Milan. Serie A. Protože Lever, Wolfsburg, Lever tam nehraje šík, kdy aby... Tady ty týpci. A s kým hraje Leverkusem? S Wolfsburgem, ale zase. Wolfsburg hraje píču. Hrává všechno. A Lever hraje. Tak dneska vyhrou. Teplice 1-1. Já jsem to říkal, kámo, neprohra za 1,70 tutovka. Ne, tak nic. Nic. Dostání. Kámo, ale oni nehráli špatně proti tý Spartně. No, ale vole, říkám ti, že... A to měli ještě redku. A na to, že to jsou Teplice. To byla hromada analýz a všichni sázeli výhra, vole, Liberec, vole, nebo výhra, kámo, nebo handicap minus 1 gól Liberec. No, ty Teplice jsou slabý jak čaj. Já jsem hrál jako tutovku, jako nepro... jako tutovku. Mazu dal do. Šimi, pojď! Šimi, pojď! Bobby, díky! Bobby, díky! Ty bude mohl, Šimi mohl dát gól, ale spadal ty. Já bych si našel. Hej, už tě vyvolávám, pane! Hej, už tě tam vole, já ty bys si zase zlomil kotník. A já bych to poslal do levý šíby. Děkujeme.
Já jsem to poslal Mradl do vyšší by. A mě se ještě nevměnil golman. Oni minule nějak myslím, že vlastně půl rána. A oni mi měli pak pohodčil se golmana. Pre je to tady mrtvý. Miky vole, že pre ať to ať fandí, nebo aspoň ať žvou, že pre je to tady mrtvý. Jo. Co ten Haaland, on je prej zraněný, jo? Haaland. Kdy to byla? Páni, to nemá kam! To je snad nejhorší zápas, ty vole. Chod vyhraje všechno. Střed, útok. Co se hodí, útok, zároveň, obec. Ale tohle je snad. Ale to je snad dál, no. Svíto! Ty píče. Ty Horvy má dal druhý gol. Co? On už dal gol a Horvy, ne, teď mohl dát druhý gol. Horvát. Os. Ne, protože je kondumaci. Yeah.
Kámo, kolik to je? 14-0, kámo. Je to... 1-0. Vedou. Jo, levá bez tak, ne? Jo, penutla. Jo, to je nice, levá mladé, to je král. Nemáme dvě tabule, nevím, jak to udělat, Roman. Pásku dáš pro opičově, jo? Na pár, jo? Na 300, jo? Rájvole! Na mora! Vymaš to. Pořád zůstá. To jo. Máš pořád ani snap? Co? Máš pořád ani snap? Tak os. To mám ještě taky. Jestli mám pořád stejný, tak mám pořád taky. Dodá gola. Dortmund překvapivě prohrál 0-1. Sete si live. Já vůbec nevím, co to jsou. Oba dva utíčí si ven. Kámo, Elche dá góla. S Redkou. A písu vysvědem nahoru, jo? S Bolpičem. Jo? A ty pojď normálně na své, ty jdeš dolů na nejvící. Jo? A teď góla musím tě dneska. Jo, 13 dolů, jo. 13 dolů a 12 místo něj. A 9 dolů a 5 místo něj. Tak nice. Kroupiš má kapitánskou pásku. Jo, jinak Real Madrid je 1-2. Já vím, no. Dobrá leva! Dobrá nové! Ještě lévr by to chtělo bylo. Ale lévr asi ukončím, co? Tak jak já mám. Čár to mohl kýčnout tu kameru tady, vole, na toho a mohl kýčnout tu kameru, vole. To je se rádi kýče, vole. Není vám zima? Ne, já. Máme balón teda? Jde? Žádnej už.
Hmm. Asi jako spíš kešný. A ty máš co, neprohru? Neprohru, ne. To doma dáj. Na hru tu nějaký ale. Asi ukončím blever. Ču. Co? Za 0,98 kůl. To je kámo jako Wolfsburg. On tam má toho Nemku, vole, novýho. Toho útočníka, ten se dává. To je koukej. Ču. Mají tady toho náhrotu, vole. Myslíš, že pro Relevr, jo? No kámo, jako čum ta sestava, vole. Je tam mají nějakýho Alaria, vole, Adli, Baker, Palacios, Tach. Oni tam čum, kdo jim chybí, vole. Šík, Diaby, Berraby. A ty statistiky. Můj kámo, Wolfsburg už má 3 střely na bránu. Jako kdyby hrál Šík, more, nebo to, tak bych jim věřil, ale more, oni kámo, Wolfsburg už má 3 střely na bránu, piče. A celkově má jako lepší statistiky za 20 minut. Tak mu dá kolečko hrabě, vole, jako to tady bude upít do definici. Ty piču, ty teplice, statistiky. No, ti říkám, že vyhrál, vole, ještě. Oni už potřebují vyhrát, oni nemají skoro žádný body. Ale Liberec. Liberec právě, vole, to je jedno, kde si můžeme najít body, vole. No já vím, no. A udržet se, vole, v Česku. Podle mě teď Liberec zabere druhý půlček. Nefoukej. Pojď nefouká. To je zima. Já bych to dal na 20, to máme víc než si nešimli celé. No, no. Kámo, lovičko. Levá trik? Levá druhý gol. Jo, dneska je trik. Co ta Chelsea? Proč je hraje Lukaku? On je zraněnej. A Mount a Werner nehraje. Lukaku je zraněnej. Já vím, Mount má nemoc a Werner je taky zraněnej. A Kovačič taky. Pušický mrav. Tak to je jasná remíza. Kámo, mám výhra bez remízy. To je jasná remíza. Dodal. Konec zápasu. Teď by ještě remizovali. S Redkou. Já mám výhra bez remízy, dál. Pogba jim nebude hrát. No, protože Pogba má Redku. Pogba bude odcházet. Z Manchesteru. Jo. Zadarmo. Až mu skončí smlouva za chvíli. Se přemýšlí, kam by šel. Že pro její případní zájemci by byl Real Madrid. Kdyby šel Pogba do Realu, kámo. A... nebo Newcastle, že by chtěl. Ale do Newcastle pochybuji, že by šel. Já si dám nějaký live call, tutovka? Jasný, tak to. Všechno je tutovka. Dortmund 0-0, kámo. Dortmund 0-0.
hej, jestli teď nedá Kroupič góla. Další rok to už je tak 20. na to bylo. Hej, byla tutovka Prahy. Aha. Hmm. Co to říkal, vole? Levá os. Ruka, možná penalta kámo pro lever. Ne jo, more, to nebyla ruka. On jí měl utěl, more, ale byl trefil ruku kámo. Tak os. Dneska si chci vybrat 3,5, tak to musím to vyjít. Dneska vyberu tři a půl, ale večer to promrdám na NHL-ku. Já chci tu vodnici, ty pičo, ale dneska, kámo. Tu kombičku. Kámo, už teď dva ležej ze Střekova. Pak to prodává asi s kilem tabáku ještě nevíc. Za 3 000. Tak je dílo. Oni mají nikoho na střídání a už teď dva ležej, kámo. To je v ripu. Já tam schopím za ně, je to mě jich hraz. Já mám aspoň jeden gol. Tyjo, fakt že jo, leva. Leva hat-trick, pome. Expo Praha. Hej, chtěl teď sám já live chat v zápas Real Madrid, ne? Týpek v 10. minutě, tam psal. No, tak tady hotovo, tady bez gólu. V 10. minutě. Kroupíš dal góla. Os.
Nemá, no. Je 16. Je 16. Co já? 16. Kropiš má asist. Kropiš, to mi dneska drají. Kropiš se vás mrtvý, jo. Když máme svět levou na tréninku, tak tady to vždycky obíhá, ten jsem nevyšel na tréninku na volku. Hej, kluci, to ještě vyrovnáte. Tam jí dost tribuny. Kolik, to je nás nula. To ještě otočej. Koliká ta je, abych nevidím? Kámo, nevím, ale tady mám 28, takže... Tady je matika. 73. Jimmy. Do Jimmy tu, no. Do Jimmy. To je, vole, pod armou. Tam chodí hodně těch námenů. Armaři, no, desna. Tak oni mají své fitko u sebe. Jako je v klubu. Jo, tam chodí má, no. Jo. Ty víš, že kdybych to dělal? Ty vole, tak co bylo tohle? Ale má trik? Ty kokos.
Ono dá, on je střelec. Jmenuje Liverpool. Tak os, tam vyjde jak nic. Dneska to táč vyjede. To jo. Kámo, uvidíš jo. Co ty si dáváš, čistou víru, Liver? Za 1.30? No. Však to si měl radši za 1.35 výhru, vole, Bayernu. Vůbec. Jsi blázen. A máš tam ještě k tomu výhra Tottenham. No. Ale nemáš pětáš, že to vyně. No. Trávný, až přijde. Manchester United prohrá. Vůbec, kámo. Remíza. Remíza nic neřeší. Remíza nic neřeší, vole. Remíza nic neřeší. Lize mistrů porazili Atalantu, otočili na 3-2. A mě zajímá, more, prostě prohrál dneska. No prohrál. Posrám, vlastně. On se dá hetry. Nedá, vole, jo, musí, protože on chce, dneska nebude rád vůbec, berá... Musí pokřtit dvojčata, kdyby... Ne, dneska berá na 20% výkonu. To on chce, aby ten trenér šel do ruci. Čum, vidíš, jak zdržuje, čum? Prostě zdržuje, když je to 16-0. To mi právě 17-0. Jo, no. Ty vole. Málem gól, hej. To byla tutovka tohle, ale. Ty pičo! Co nedal? Už je tady starý Kroupa. Starý Kroupa. Hej, mohl se hat trick. Kdyby dal gola, pak byl ještě jednou, tak byl hat trick. To je úplně na hepe. Na 9, ještě někdo. Druhá gola. Freiburg 2-0. No, tak ten nemám sezonu. To mám. Ať je konec, ty vole. Nevím, proč jsem to nemám sezonu. Jsem dával live, víš? Jo. V čase góly v Německu. Je tam, see you. See you, to byla tutovka. Musíme tu pasáž zaplatit.
Já nechápu, kurz na Chelsea, Mara. Protože jim nehrajou ty hlavní útočníci. Veď jo, proto nechápu kurz. Strašně malinký mi přijde. Je no, ale tak protože ono hraje tam Havertz, je taky umí dávat gol. Havertz docela teď dává, myslím. No tak mi se hraje píču, ale když mají vole miliardy. Miliardový klub, ale jo no. Tak tohle ale bylo ligový, kámo. To bylo ligový tohle. Kolikátý už má gol, tak sedmej, ne? Tak to už má tak 7-8 gól, vole, pyska. Dortmund 1-0. Nice. Hazard. Hazard. Teplice dneska vin. To cítím. Vůbec, kámo, Liborec. 1-1 vyhrál. Jsou naspeedovaný. Nebo ne? To na tebe. 41 minuta 0-0. Můžu to ukončit za 1-0-1. Tak ty to ukončím. A výhra 1815. Tak lepší než nic, ne? Buď výhra 2300 nebo 1815. Co ti to posede United? No neposede ty debile, však United 1-0 výhra. To táč výhra, ti říkám. No to táč. Vůbec. Za barák. To vůbec. Piči, ale musel dát tyhle ty góly. Momentně dva góly v poločase, a on nejde, tohle je dáno na 21. A z Harvey! Horvy, když dá gola, tak dá hat-trick. Pozor. No točka. Ještě pět, ale kdo jde, nevím, že tam bude. Píčí tam bude, to je golovatá. Tak jeden znova. Ty vole. Pět gólů v poločase. Ty bylo to ranec. Levá, měl bych zabrat na ještě. Ale to 0-0, pane. 0-0. 20-0. Už nefunguje. 0-0, vidíš? Remíza. Je no. To jak dlouho bliká velká šance. Tak asi off, ne? Nevím, furt to bliká, vole. To byl offside. Ale
Se pojde na stream. Ale ten frajer z toho tomu. Ten cestovatel by to mohl nehrát. Kluzi už normálně jsou vypsaný, je to jedna přechu. Tak to byl offside. Už máme lepší skóre s nima než Nevšimice, ne? Jako zkusil si to zabijat. On tohle umí dobře. On je střelec. Po mně. Ty pičo. Dále, dobrá mobi. Pět minut. Pět nastavení. 22 gólů. To tady bude ptát do půlnoci ty střelce, vole. Půlku, půlku, no. Co to sám bude mluvit? Zase těch ještě vysrat, protože tady ještě parkoval ten druhý. Já mi nikdy není góla, ty vole. Jdeme Liberičáci, vole, výzva. Kámo, Teplice, tutovka. Doufám, to tam, Chelsea 1-0, jo. Máš bez remízy, Chelsea? Díky, Tisto! Jedu si lajvka. Jedu bomby. Víš co nejhorší, more, já vždycky prohrávám úplně na začátku ráno. Já se zbudím a já sázím už lajvka třeba 10. Ty si Mara už závislý, ano? No já jsem. Já sázím lajvka třeba 10, 11, ve 12 dopoledne a to se prostě nehraje nic. A já prostě sadím první nějakou etionskou mrvinu, první keňskou, vole, takovýhle a dávám prostě, nebo první ruskou, první ukrajinskou, vole, nebo druhou ukrajinskou. Sázím třeba v poločase, ne, Andre na puk holu a tam prostě nic a, ne, a pak tam padne prostě v rozmezí 20-30 minut, vole, tam padne prostě gól, už se dál góly, nebo tři. Udál gola. Víš se. Já prostě jdu, já jsem úplně debil, já hodně prohrávám a jdu druhý den dopoledne a vsadím liveko za 300 pare a prohrávu to. Burnley, kámo, 2-0. Pěkně oni. Ty piču, to bych neřekl, proti Brentfordu. Taky ne, no. Na bombě, jo, dej mu loket, zajíc. A jde mi jedno zajíc pecku na bradu. Tak os!